Ahoj všichni, vítejte u nového videa a dneska jde o to, že si Garnier připravil 48 hodinovou challenge, no a já jsem se ji rozhodla přijmout. Proč vlastně je to 48 hodin? Jde o to, že Garnier no, vydrží působit 48 hodin, no a na nás je, aby jsme to zkusili, zjistili a proto budeme cestovat a plnit různé úkoly, které si pro nás připravili. Vlastně vůbec jsme nevěděli, jaký a vlastně všechno nám přicházelo v SMS-kách přesně krok po kroku. Ještě co bych řekla akorát k Garnier Neo, tak bych chtěla říct, že je to tedy, ty úkoly budou rozděleny na Gentle and Strong, stejně jako je vlastně popis nebo charakter tohodle deodorantu, protože Gentle je vlastně jako jemný k vaší pokožce nebo jako k vašemu tělu a Strong je o tom, že to vlastně je výdrž a na to se budou dělit i naše úkoly. Je to vlastně 5 unikátních vůních a určitě si každý najdete tu svoji. Já jsem si tu svoji našla, ale nebudu vám to prozrazovat, abych vás nějak neovlivnila. No a ještě jednu věc, co bych chtěla říct, je, že to má celkem fajn design. Takže my právě dojíždíme do Olomouce a teďka se máme dostat na nějakou adresu. Vůbec jako Olomouc neznáme, takže vůbec nevíme, jak to vezmeme, kudy to vezmeme. Teprve se máme dostat na tu adresu, vystoupili jsme v vlaku a řekli jsme, že kilometr a půl pěšky asi jako nepůjde s těma věcma, takže si zkusíme vzít tady taxíka. Tak tohle bude fakt brapas. Po tom, co jste viděli vlastně po horolezecké stěně a po tom volném pádu, šla bych na to klidně znova a na stěnu nevím, jestli ještě někdy půjdem. No. Ale nicméně skvělý zážitek. Takže dobré ráno všem, my akorát budeme za chviličku vyrážet na další výzvy a challenge. Vůbec zase netušíme, co to je a nacházíme se v Hradci Králové.
Takže tohle je vše, doufám, že se vám sestřih líbil a teď už si dokážete představit, co jsme všechno museli v challenge plnit a jaký aktivity nás vlastně čekaly. No a ještě bych chtěla říct k tomu vlastní názor a to je ten, že já jsem vlastně Garnier Neo před tímhle vůbec nepoužívala a já vím, že se to může zdát asi jako reklama, určitě nějaký druh spolupráce to byl, ale nicméně přijmula jsem ho hrozně ráda, protože tady ty zážitky jsem si chtěla prožít a říkala jsem si, že by právě mohlo být i tohle zajímavý pro vás, protože normálně se vám takováhle challenge nepoštěstí, takže za to Garnieru děkuju a zároveň chci říct, že od té doby, co jsem ho na challenge používala, tak ho opravdu doteď používám a opravdu vydrží. No a samozřejmě tady mám soutěž pro vás a to o neoprodukty a o večeři se mnou. A jde o to, že na Instagram vyfotíte fotku, jak si vy představujete gentle a strong moment. Nezapomeňte k fotkám přidat hashtagy a to Garnier.cz.sk a hashtag gentle strong. Jinak tohle video jsem netočila sama, samozřejmě ho točila i Moma s Míšou a jejich videa máte v popisku, takže se tam mrkněte a vidíte to i z jiného pohledu. Tak papa!